Tak Tome, dnes se dali ještě o 16 bodů více než v neděli v prvním vzájemném zápase. Jak hodnotí zápas? Byl to poměrně sadný ve váš prospěch? Jelikož jsme přijeli v okresné sestavě, tak musím hráči pochválit, že nevypustili v podstatě ani minutu, hráli dokonce, myslím si, zajímavý polemný kombinační basketbal, i s tím, že vlastně hrajeme v neděli, v sobotu důležitý zápas USK, takže za mě si myslím, že opravdu zaslouží pochvalu. Děkuji moc soupeřům, že nám umožňují takhle hrát. Děkuji za hodnocení. No tak Michale, dnes domácí odveta z KP Brno, v čem byl zápas jiný oproti nedělnímu utkání? No průběh trošku, samozřejmě KP úvod nebylo tak zaskočené jak doma, právě naopak, že myslím, že tam bylo 7-0 nebo 9-0, než jsme se my trefili, ale jinak ten po první čtvrtině bylo nějakých 10 bodů, teďka nějaký ten první zlom přišel už na konci druhého poločase a samozřejmě třetí čtvrtina je úplná kopie toho, co se dělo v neděli. A poslední čtvrtina zase vyrovnaná, tenkrát o 2 body vyhrál KPčko i poslední čtvrtinu. Jeden velký rozdíl vidím v tom, že ač sice do skoky byly 56-30, myslím, tak KPčko to trestalo, druhé šance byly 12-13, takže oproti zápasu s KPčkem, kde z toho měli plus 23 bodů, tak měli jenom plus bod, takže což je zase ukázka toho, že více proměňovali už ty první šance a byli lépe připraveni na všechny druhy obrany, které jsme dneska zkoušeli. A jak hodnotíš výkon svého týmu? Zase jako, nám se to letos setkává všechno. Chyběla nám nejlepší střelkyně z nedělního zápasu, Tereza Králová, která cestou na utkání měla autonehodu, naštěstí v pořádku, takže ale samozřejmě její body a minuty nám chyběly. Holky se snaží, ale pořád se zejména v útoku strašným způsobem trápíme a neplníme základní věci, základní postavení, základní principy. To není vůbec o nějakých signálech, to je o tom, že čteme nějakou hru, neumíme využít jednu clonu, nemůžeme postavit jednu clonu a když už to náhodou využijeme, tak pak pokračování je vždycky o stežinu, o dvě později a to takhle zkušení a dobře trénovaný tým jako KP samozřejmě využije a je to pro nich relativně lehký bránit. Děkuji za hodnocení. Děkuji.